Tak, dnešní utkání se hodnotí dobře, skvěle, protože jsme obáčili dva body s lídrem tabulky. Soupeř je velice zkušený, nabrostený a trénovaný. My jsme do toho šli se čtyřma útokama, měli jsme velkou touhu o tom, aby jsme tady ten výsledek udělali. Začátek zápasu nám vyšel, vedli jsme 1-0, měli jsme tam krásný gol po spolupráci celého prvního útoku. Šli jsme tam na doraz, měli jsme tam další šance, bohužel to tam nepropadlo. Soper si počkal na chybičku, dočkal se jí někdy v polovině třetiny, dělali jsme chybu ve středním pásmu, tam jsme ztratili jako to už na modrý čáře. Soper rychle otočil hru a dal nám gol na 1-1. Troška nás to rozvignalo, trošku jsme vypadli z tempa, byli jsme trošičku nervózní, ale ta třetina pořád byla otevřená, pořád to bylo nahoru dolů a my jsme tam v útočném pásmu v poslední minutě trošku propadli. Vyzvali jsme dohrávání situace, vyzvali jsme backcheck a super nám skočil v poslední půl minutě, myslím, gólem na 2-1. My jsme od té třetiny přeházeli útoky, my jsme to tam přeborali ty útoky, přeházeli jsme to a myslím si, že jsme zaslouženě tu třetí třetinu nezaslouženě, ale byla vyrovnaná ta druhá třetina, to bylo nahoru dolů, tam jsme byli naprosto vyrovnaným partnerem Příbrami a to třetiny jsme udělali ještě jednu změnu v útoku, jsme prostě zkoušeli všechno možné, aby jsme ten gól dali, povedlo se nám to, David Holub to tak krásně postřel kolem beka, 2-2 zaslouženě a od té 10. minuty třetiny jsme soupeře valili, tam to byl tlak jak papiňáku. Bohužel máme nějakou smůlu, zase tam byla tyčka, byly tam dva samozřejmě nájezdy, jednou tam byla tutová šance, my jsme to všechno se zametali skoro do prázdní brány. Super, to bylo obrovské štěstí, máme obrovskou smůlu a myslím si, že vzhledem k tomu, že tady říkám 10 minut poslední třetiny, jsme dominovali, tak jsme si ty tři body zasloužili, nicméně jsme šťastní za dva body, že jsme v tom prodloužení to sehráli skvěle a dali jsme góla na 3-2 a pro nás jsou to zlatý dva body, vzhledem k tomu, že jaký byly výsledky našich soupeřů, takže jsme spokojení, jsme rádi, jsme šťastní a vážíme si těch dvou bodů a teďka trošičku urazíme dva dny, potrénujeme v týdnu, děláme taky krátký mikrocyklus a v sobotu se pojedeme po dva body do písku. Dá se říct, že jsme se vrátili k tomu hokeji, co jsme chtěli hrát dneska. Protože ten té druhé třetiny, jste to říkal, to bylo až takový strhující tempo, nebo to gradovalo až v té třetí třetině? Myslím si, že ano. My jsme, jak říkáte, začali jsme hrát ten hokej, který nás zdobil ty první zápasy. A to je přesně hokej, který tady chceme hrát a bavili jsme diváky, doufám, my jsme teda pobavili. A chceme jim samozřejmě všichni, celá kabina chce poděkovat, protože tady předvedli dneska fantastickou atmosféru. Mám pocit, že chodí čím dál víc a víc a my si vážíme úplně každý divák, který na nás se přijde podívat, kdy nám zapadní a snad jsme jim to těm divákům vrátili a zároveň ještě jednou opravdu s velkou pokorou děkujeme za to, že nám pomáhali, že nás hnali celý zápas a ty body, které jsme tady dneska vyváčili, patří i jim.